Vítejte u třetího dílu, já, my a naše štěňátka. A babička. A babička. Hej, vás vítáme z pole, no spíš louky. Tady máme ty naše dvě štěňata zase v akci. Vydali jsme se ven, táta dělá plot. Tady jsme i Bonnie, která teda jde bez vodítka, jelikož ta to má naučený, naštěstí. Jak vidíte, Jenny něco loví. Asi myš. A holky na myši, loví myši, oni jsou to takový potvory. No jo, loví myšky. A jak nejde, nejsou to potvory. Mary, pojď sem. Tady máme paničku. Teď máte v záběru konečně taky paničku jednou. Tak a panička si je bere obě, no já budu mít volný ruce na nahrávání aspoň, takže. My se vydali na louku, jelikož na zahradě se dělá furt ještě plot, to už je docela dlouhý, co? A nevadí. Tak jsme vzali naše trio na louku a do lesa. V lese jsme byli před chvílí. Vzali jsme to lesem a teď jdeme pěkně po louce domů. Máme už je vidět Cvikov kousek. Snažíme se unavit, ale moc to nejde, oni stejně přijdou domů a budou blbnout znova. I to tolik vidět není, jak blbnou, ale oni když začnou, tak to je potom něco. Tady jsou kopřivy, super. Já jsem si vzal kraťasy, takže bomba. Už zase lovíte, holky, lovíte, jo, lovíte. No jo, zamotaný v sobě. Bonnie to jistí z dálky, ale v trávě. A Mary zmerčila. Ta kopřiva tady je výborná. Panička už začíná být dneska unavená, koukám, co? No. Jen to. Tak a letíme zase dál. Teď si dáme chvíli bez komentáře, jenom jak pochodujou. Všechny tři. Dobře, tak nepochodujou, oni běží. Já jenom chci vidět, jak se za chvíli přerazej. Bude zábava. Takže v dáli nám vidíte utíkající trio, no spíš kvadru našich zvířátek. Aha, tak právě si panička sedla. Tě strhli dolů, ne? Dobrý? Je takhle. Jak na lyžích, jo, když neumíš zabrzdit, tak si sedni. Tady vidíte naše rozdováněný štěňata, jak blbnou občas. Jo, já jsem to viděl, jak běželi všechny tři. No, tak tady už budeme na hlavní silnici, tak. No tam no. No, už se zase zamotali do sebe, že jo. Moje tam nahráváme. Budu nahrávat projíždějící auto, no. Tak tam zase odlítáte, člověče. No, tak jo. Takže takhle dovádí panička s našima štěňatama. Abyste viděli, že nesedíme jenom doma a nelelkujeme a nepereme se na posteli a na gauči. Tady vidíte, jaký mají krásný prostor na běhání, až se naučí chodit bez vodítka a naučí se takhle běhat. Tady je hrozně prostoru všude, tady jsou všude lesy prostě okolo. Byli tak hodní jako Bonnie, no, když ta taky začíná pěkně divočet, co je s nima. Ale už si to hlídá, teď si mám spát. No holky, až se naučíte to co Bonnie, tak pak můžete lítat po lese. A ne, že mi donesete lišku. No, nevidíte Jenny, jak byla předtím zakřiknutá a měla smutný očička. Tak teď je to pěkný tele, viď Jenny? Jennysku, Jenny, pojď sem ke mně. Jo, máme Jennysa, no, Jenny. A Marisa. Tak.
Nemám skytavku. No a tím se asi s váma rozloučím. Já mám tam Pohledem na naše zvířátka.